Moc bych vás tady chtěla přivítat při příležitosti naší Lipové slavnosti. Asi jste zaregistrovali, že tento rok je rokem osudových osmiček. Stále slyšíme rok 1918, 1948, 1968. Já jsem chtěla, abychom byli v Třebonině trochu jiní, a proto jsem šla ještě dál do roku 1858, kdy se narodil korunní princ Rudolf a u příležitosti jeho narození byla dle dostupných informací vysázena naše lípa na návsi. To znamená, že lípa dnes, nebo tento rok slaví 160. narozeniny. Lípa je pro Třebonín jedním z takových symbolů. Chtěla bych popřát naší obci, aby byla stále silnější a větší, třeba právě jako v době vysázení lípy, kdy měl Třebonín něco kolem 500 obyvatel. A při této příležitosti chceme také samozřejmě vzpomenout na všechny občany Třebonína, kteří již nejsou mezi námi, a vzdát tak hold našim padlým ve všech válkách, položením věnce a čestnou salvou. S tou čestnou salvou nám tady pomůžou pánové ze 73. pěšího pluku. Vévody Württemberga z železnice u Jičína. O požehnání naší flajky jsem požádala toho nejpovolanějšího, pana arciděkana Uhlíře, který svolil, moc krát děkuju. Přála bych si, aby vlajka tvořila jeden ze základních kamenů naší obecní hrdosti. Já děkuji paní starostce za pozvání. Vyslovila přání, aby tato obec byla silnější a větší. A silnější společenství lidí je tehdy, když drželi za jedno. A právě i tento prapor má být vyjádření vaší jednoty. Požehnej všem, které spojuje toto znamení, aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pokoje. Ať jsou nám svoje místo, kde vyrůstají jak žijí hrdí a snaží se ho zkrášlovat. Ať jejich práce a snahy upevňují tyto hodnoty, které i hodnoty, které jsou ve shodě s tou vůlí, s evangeliem tvého syna Ježíše Krista, našeho pána. Ať zde roste láska mezi lidmi, svornost a porozumění a tvůj pokoj přebývá v lidských srdcích. Ve jménu Otce i Syna i Ducha svatého. Wache, hab acht! Warte! Kapsel auf! Feier! Ale víte, je to hrozně kouzelný.
jak rakouští vojáci drží při české hymně stráž, jo. Zabýváme ho zdravě. Jo, to máte jiný zbraně. To už byste s tímhle na moc. Ale jde, to bylo docela drsné.